Tento rok se na orlicko-ústecké burze Filantropie sešlo nejvíce dárců z veřejného i soukromého sektoru v historii. Všichni zúčastnění mohli shlédnout a zhodnotit prezentace neziskových organizací, které se snažily přesvědčit donátory o tom, že právě jejich projekt si zaslouží finanční podporu. Máme tudy dnes zástupce 12 firem. Jsou tu jak velké firmy, tak menší firmy. Máme tu dva zástupce obcí. Město Ústí nad Orlicí se už dlouhá léta vlastně zúčastňuje Burzy Filantropie a jsme tomu moc rádi. V letošním roce město Ústí nad Orlicí vybralo 7 projektů, který podpoří celkovou částkou 50 000 korun. Své zastoupení mezi přispěvateli měl i Pardubický kraj. Pardubický kraj už vlastně 8. rokem podporuje Burzu Filantropie, a to jak při jejím pořádání, tak samozřejmě i při podpoře konkrétních prospěšných projektů neziskových organizací. Prezentovalo se celkem 11 projektů. 6 projektů v 8-minutové plné verzi a dalších 5 projektů ve zkrácené 4-minutové verzi. O tom, které projekty postoupili, rozhodli sami donátoři. Jeden z nich vybrala veřejnost prostřednictvím internetového hlasování. Svůj projekt Společně v kuchyni, společně v lese představil Lesní klub Březinka. My tam máme takovou jakoby polorozpadlou kuchyňku a vidíme, že ty děti tam nemůžou s náma jako pracovat, nemůžou tam prostě poznávat tu přípravu toho jídla. A myslíme si, že to je velká škoda, protože chuť na jídlo mají a velkou. A my bychom právě chtěli, aby se mohli zapojit do toho procesu té přípravy toho jídla. Cílem projektu je vytvořit bezpečné prostředí kuchyně, kde mohou trávit společný čas s dětmi a učit je praktickým dovednostem. Burzu využila i oblastní charita Ústí nad Orlicí s projektem na pořízení terénního automobilu pro domácí hospic Alfa Omega. Neustále stoupá počet pacientů a rádi bychom rozšířili prostě služby nebo pokrytí. Rodinné centrum Dětský svět přišlo s projektem Ať se potkáváme. Chtěli by upravit veřejný prostor před vstupem do rodinného centra a penzionu pro seniory. Mezi další představené projekty patří například Chodím, tedy jsem, organizace Naděje. Ta chce pro své klienty pořídit nové elektricky polohovatelné chodítko. Rodinné centrum Srdíčko by pro změnu chtělo vybudovat komunitní minifarmu. Donátoři se rozhodli rozdělit mezi všechny projekty celkem 655 000 korun.